proslulý zloděj. Kdo je tohle? Vidok, pane. Uprchl z každého vězení. Ten Vidok? Teď je čas. Spáchali vraždu a chtějí to hodit na mě. Dávám vám své slovo. Puste mě a přivedu je. Převlíct kabát. Na těchto poličkách jsou složky nejhledanějších mužů v celé Francii. Tu poličku vám zaplním. Vincent Cassel? Budou nás soudit podle výsledku. To je cena za naši milost. V historickém filmu Vládce Paříže. Ve středu ve 20:15 na JOJ Cinema.